Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte u dalšího pořadu Showtel, kdy si vždycky ukazujeme karty, které nám nově přijdou, a to buď na prodej, anebo do mé osobní sbírky, a k tomu dodám pár slov. Dneska tu máme karty na prodej a navazuje to na předchozí video, kdy jsme s Davidem Šrámkem otvírali obálky z pošty z Ameriky. A tady máme karty, které přišly v dalších zásilkách nebo byly a v krabičkách z Checkout My Card, které se do videa nevyšly. Mám to rozstříděné na pár sérií, takovýhle kratších videí teďka bude více, abychom ty karty dostali do nabídky a vy se na ně mohli podívat. Nebudu to dál zdržovat, jdem se na to mrknout. Začneme sérii SP Gamers, které přidáme hodně karet. Zároveň s tímto videem tady jsem vybral kousky, které dorazily. Jsou to tři kousky. A na začátek, aby to hezky vypadalo, jsem dal tohle Jamieho Bena, vlastně Spectrum Patch, to paralelka k základní kartě, je to krásný kus dalaského dresu. Pak tam byl i tenhle Spectrum Rookies Patch, karty Slazar, silnější karta do 99 a hlavně tahle ta nádhera Tandem Twix SP Game Used, tohle je ročník 2012-13. Nebo 13-14, pardon. Ale nádherné kousky hokej k Legend Anaheimu. Tomu Sleného a Ryana Getzlaffa. Nádherná karta. Pak si dáme Blacky a Black Diamondy. Přišly mi vlastně karty i z nových Black Diamondů. A tady to jsou starší Black Diamondy, ale je na nich Jaromír Jágr do 249. Konkrétně je to 2016-17. A pak jedna karta ze série Upper Deck Black, kterou už jsme tady měli, Dale Havrčak, legenda 15-16, ty jsme nedávno také doplňovali. A teď už nové Upper Deck Black Diamond. Diamond Legends, když to vypadá dosti jako řadová karta, je to insert Diamond Legends do 249, ani Mark Messier. A potom z přeprodeje nová exquisitka, a to je Patrick Kane do 99. Krásné ty exquisitky. Celkově ty Black Diamondy mají pěkné inzerty. Už jsou dražší ty boxy, ale ty inzerty jsou krásné. Důkazem je tady Jamie Drysdale. No, tohle Diamond Gallery. Tu máme jeden podpis, Authentic Autograph, a je to Tomáš Hertl do 99. Moc pěkná karta a nejhezčí z těch nových Diamondů se mi jeví insert, stejně jako v minulých letech, Diamond Nation. A na ní Alexander Barkov do 99. Krásná karta, vlastně v těch průřezech je plastová výplň. Moc pěkná karta. Tak. A zakončíme to sérii Ultimate Collection. Jako první tady je karta Ultimate Performers ve variantě Patch do 25, 19, 25, a na ní Daniel Sedin s krásným kouskem peče. Pak tu máme jednu obyčejnější jersey, ale lepší jméno z ročníku 14-15, a není to nikdo jiný než opět Jaromír Jágr na Rare Materials za New Jersey Devils, limitace 99, krásné kousky dresu, moc pěkná karta. A teď tu máme oblíbené, to co mám na Ultimate Rare, to jsou Ultimate Signatures, několik zajímavých jmen. Začneme Alexandrem Radulovem do 85. A pak tu máme starší ročník, 2005-6, a ani konkrétně Alexej Jašin za Islanders, Jeff Carter za Philadelphia Flyers, což je jeho rookie ročník, taky ten z přehlížených hráčů poslední doby, nebo co se týče ceny karet, tak je toho dokázal opravdu mnoho.
Pekarina, o tom jsme v tomhle duchu mluvili. Ultimate Signature tyhle jsou 12-13. Další přihlížený hráč si myslím, že je náš útočník, jeden z nejlepších střelců přelomu tisíciletí. Milan Hejduk. Na Ultimate Signature 10-11, tenhle ročník mám moc rád. A je to Joe Thor, ten ještě v dresu Boston Bruins. Zajímalo, kolik z vás si pamatuje v Bostonu, z těch mladších sběratelů, nicméně. Karty Joe Thornta taky nejsou z těch nejdražších, přitom je to obrovské jméno. Myslím si, že jak ukončí kariéru, že ty karty půjdou cenou nahoru. Myslím, že tohle je krásný podpis a krásná karta. A navážu na to kartou v podobném designu. A to Johna Van Beesbrooka, je to Ultimate 14-15 a tohle je 2004-5. Že tohle bude retro. A John Van Beesbrook podpis za New York Rangers. Tyhle krásné podpisovky. A zakončíme to další legendou z 90. Je to Mike Modano. Super podpis. Ultimate Collection 2007-2008. Kartu jsem nemohl najít v checklistu, musel jsem ji přidat, nemají ani upper deck. V checklistech není ani v žádných updatech Ultimate, takže prakticky neexistuje, takže jsem ji musel přidat. Pokud byste měl někdo informaci, v jaké sérii vyšla, jestli byla někde updatem, jaké jiné sérii, dejte klidně vědět. Nech jsme zatím přidali do Ultimateu tam, kdybyste ji asi hledali. Takže všechny tyto karty a společně s tímto videem budou k dispozici na webu. A myslím, že to jsou krásné kousky. Takhle budu navazovat s dalšími videí. A hromadí se nám tady přeprodej, takže to vždycky to, co z toho čekám, tu mám ještě tak podle mě 4 až 8 videí a doplním to už postupně o karty z přeprodeje ze stejných sérií, abychom to urychlili. Ale ty karty bych velice rád ukazoval takhle na video, myslím, že to má svůj význam. My si dáme soutěž, kdy každý měsíc soutěžíme na našem kanále o nějakou cenu, většinou o box. Tento měsíc soutěžíme o box Pacific Adrenaline 2002 ve variantě hobby. Stačí odpovědět na můj dotaz a zařadíte se do losování a vlastně v každém videu tento měsíc můžete získat jeden hlas navíc, takže odpovědějte na všechny naše videa, dejte odběr, to je taky důležité, musíte být odběratelem, abyste mohli vyhrát cenu. A moje dnešní otázka zní, stejně jako u předchozího showtelu, která karta z těch, které jsem dneska ukazoval, vás zaujala nejvíce a proč? To je ode mě vše, já se na vás tady budu těšit u dalších videí, mějte se krásně, ahoj. We'll be right back.